Hezký nedělní večer, dámy a pánové. Když jsem tady minulý týden říkal, že e, zjistím podle toho, jak vás minulé téma zaujalo, zda v něm budeme pokračovat, tak jsem nečekal, že zájem o podpovrchovou tramvaj, o to, jak měla vypadat, že bude víc než dvojnásobný, než bývá obvykle. Což mě tedy mile překvapilo. No a Vox Populi, Vox Dei, víte, že když se tady na něco ptám, tak se potom výsledné doporučení snažím dodržet. Tak si dneska povídáme o tom, jak mělo vypadat Pražské metro. Ono mělo vypadat daleko lépe, než jak vypadá, překvapivě. Návrhy byly různé. Pojďme si připomenout z minula. V roce 1967 padlo rozhodnutí, že tedy nestavíme podpovrchovou tramvaj, ale stavíme metro. Tohle je první plán, podle kterého bylo to metro stavěno. Ano, je to ještě stále podpovrchová tramvaj. Ta část, která byla rozestavěna, byla jedna ze dvou stanic hlavní nádraží a následně podzemní trasa směrem k Václavskému náměstí, směrem k muzeu. Proč to tam tak teď vypadá na tom hlavním nádraží, jak to tam vypadá, proč nejsou nástupiště, proč není nástupiště uprostřed, ale jsou tam dvě po stranách, je právě odpověď podpovrchová tramvaj. Znovu ještě upozorním na to, že když pojedete hezky tunelem z Hlaváku na muzeum, tak máte možnost spatřit onu přípojku, kudy měla přijíždět nebo spojovat se pod povrchová tramvaj, která jela z té větve, která by vedla přes staré město do Dejvic. Takže najednou tedy bylo potřeba všechno předělat. Rozhodnutí definitivní padlo tedy v roce 1967. Tahle ta podpovrchová tramvaj by měla být hotová někdy v roce 1980. Poté tedy se v roce 1968 vynořila celá řada návrhů toho, jak to metro mělo vypadat. Tohle jsou takové, řekněme, skutečně základní návrhy, které se od sebe velmi odlišují a skutečně zapracovávány nebyly. Respektive rozpracována byla ta varianta A, to je varianta, kterou vidíte v tom levém horním růžku. Mně se teda, jak už jsem tady říkal minule, velmi líbila ta varianta, která je uprostřed, ale nevyšlo to. I když teda bylo, řekněme, dost, dost pozdějších návrhů, jak, jak se k takovému ideálu, nebo jak využít některých výhod tohoto řešení, by se přiblížili. Tohle je tedy varianta A, která se sledovala jako první, která, se kterou se pracovalo. Všimněte si, C je rozvětvené na Pangráci, což vlastně dá se říct, že se s tím počítalo velmi dlouho, takže když se to C stavilo, tak na Pangráci hned za stanicí jsou zase vidět, je tam příprava na rozvětvení, je tam ten tunel v obou směrech, v obou kolejích je ten tunel rozšířený, připravený na zamontování výhybky. To se teď bude využívat, protože tam bude spojka na D. Dále teda nemělo se jezdit přes mustek, ale přes myslbek a zároveň měly vypadat trošku jinak ty přestupy. A A se mělo větvit na obou stranách. Takže to je varianta A. Jenomže varianta A řekněme, ne úplně naplňovala zadání. Zadání bylo co nejvíc tramvajové dopravy dostat z centra města, aby prostě metro ty tramvaje úplně nahradilo. Což teda, jak vidíme dneska, nebyl úplně správný záměr, respektive dneska už se to zase mění zpátky, kvůli tomu, jak nakonec to metro postavili podle té varianty A, byť teda trošičku upravené, tak zmizela tramvaj z příkopů, a zmizela tramvaj z Václaváků, kam ji teďka zase vracejí zpátky. Takže v roce 1968 vzniklo několik dalších variant. K tomu důvodu proč? Upřesnění vedení tras metra v centrální oblasti bylo vedeno snahou o odstranění některých nedostatků původně navržené varianty A sítě metra. Kromě vyřešení tangenciálních přepravních vztahů, míněno ne přes centrum, v jižní části centra šlo o celkové zlepšení obsluhy centrální oblasti, zejména prostoru Zlatého kříže Smíchova, Hletné a dalších, o zlepšení obsluhy hlavního nádraží a o odstranění rizika spojeného s podejtím historicky cené oblasti Starého města trasou A metra. Oni to Ačko přes tu eh, pod tím staromákem prostě stavět nechtěli. Eh, a já rozumím tomu i proč. Mimo jiné, teda se nepodařilo vůbec vyřešit ten problém tangenciální dopravy, ječná praská ve švech, ale tak to je věc, která možná se taky někdy bude řešit. A pokračujeme s důvodněním, technická zpráva. Ukázalo se, že uvedené nedostatky lze s větším či menším úspěchem řešit dvěma základními cestami. Jednou z nich je zvětšení počtu tras metra v centrální oblasti ze 3 na 4. Vstupů do metra je lichý počet 7. Pokud by se tedy některé trasy metra přímo v centru nevětvily, je nutno jeden ze vstupů metra tupě ukončit. Ve variantách B1, B2, B a B4 je takto ukončena Vinohradská větev, ve variantě B3 větev Smíchovská. Pojďme tedy na ta Bčka. Varianta B1, ta je vlastně variantou A s tím, že, a teď budeme tedy citovat, Vedení tras B zůstává shodné s variantou A, podstatná změna však nastává u vedení trasy A, což je míněno dnešní Bčko <laughs> pro změnu. Respektive je tam naplánovaná propojka, kde se vlastně na Karlově náměstí měla odpojovat linka, která by vedla právě tangenciálním směrem na ty vinohrady, což by bylo chytré řešení. Takže pokračujeme. Křižovací stanice s trasou B je uvažována na křižovatce Můstek, nikoli Myslbek. To vlastně později zapracovali. Původní větev Vinohradská se mění na trasu D. Po vykřižování s trasou A ve stanici Svatopluka Čecha prochází na náměstí Míru, dále křižuje trasu C na náměstí IP Palova a končí ve stanici Karlovo náměstí, kde se dotýká trasy B. Popsané vedení tras umožňuje zejména provést mělčí založení stanice na náměstí Míru, neboť trasa D, dle stavebního prověření, nadchází trasu C, takže by to bylo velmi mělké metro. Trasa D zároveň řeší částečně problém silně zatížených autobusových tras ve výhledovém schématu situovaných v ulici Ječné. Jako nevýhodu je značné zhoršení obsluhy vršovického prostoru, kde oproti původnímu vedení Dochází k vypuštění stanice na křížení s ulicí Ruskou. No, co by na Vinohradech teďka řekli na to, že by jim tam nevedla jedna linka, ale dvě? No, myslím, že by si tolik zase nekoupně nestěžovali. Takže tohle je varianta B1. Pojďme na další varianta B2, než to začne být, než, než to začne být složitý a složitý. Tak, varianta B2 už je taková trošičku větší divočina, respektive mění trošku to napojení. Schéma sítě metra ve variantě B2 vychází z obdobných principů jako varianta B1 ve vedení tras A a D, však nastávají některé změny. Trasa A je vedena přes náměstí míru k hlavnímu nádraží, jejda, to by bylo něco a do stanice Myslbek vedení trasy B. Přes újezd umožňuje ukončit D až ve stanici Perštín, která je z hlediska radiálních cest výhodnější než stanice na Karlově náměstí. Křižovatková stanice tras A a C u hlavního nádraží zlepšuje jeho obsluhu, kež by, kež by to tak kdysi dopadlo. Děje se tak však na úkor obsluhy důležitého prostoru Václavského náměstí. No, to by mě tolik asi úplně netížilo. Každopádně na Václaváku by jedno metro bylo, že jo. No. Tak pojďme, pojďme dále. Tohle tedy, byla, tohle tedy byla B2, a nyní si dáme B3 co nám dopravní inženýři vymysleli. Tohle už je větší divočina, nebo ještě větší divočina. Uh, varianta B3 je pokusem odstranit nevýhody předchozích variant typu B. Trasa B je vedena ze Smíchova přes Újezd a Perštín, nepokračuje však přes náměstí republiky do Karlína, ale je odkloněna přes Václavské náměstí do stanice hlavní nádraží, kde končí v případě potřeby je možno i v budoucnu prodloužit na Žižkov. Ukončení u hlavního nádraží dále zlepšuje jeho obsluhu celkem do pěti směrů a ze všech ukončení nejlépe vyhovuje radiálnímu charakteru trasy. Trasa A je vedena z Vršovic přes náměstí Míru k hlavnímu nádraží a odtud je odkloněna přes náměstí Republiky a letnou do Davids, takže zase vyhýbají se starému městu. Trasa D z Vinohrad křižuje trasu A na náměstí Míru, pokračuje přes IP Pavlova Karlovo náměstí a náměstí Republiky na Florence a do Karlína. Tak, to je, to je Bčko a varianta úpravy, kterou tehdy vyhodnotili jako úplně nejlepší, byla varianta E. To je tahle ta. A milej, zlatý, teď se v tom vyznejte. Varianta E. E byla již dokumentována v komplexní studii městské hromadné dopravy z května tohoto roku. Vršovická a Vinohradská větev trasy A se spojují na náměstí Míru, pokračují přes náměstí republiky na Florence a dále do Karlína nebo alternativně do Holešovic. Trasa B ze Smíchova vede přes újezd Perštín Václavské náměstí k hlavnímu nádraží na Florence a do Holešovic, alternativně do Karlína. Trasa C z Pankráce je u hlavního nádraží odkloněna na náměstí republiky a podle revoluční třídy vede přes letnou do Davids. Nedostatky původního schématu varianty A odstraňuje varianta E ze všech sledovaných variant nejlépe. Výškové řešení trasy A Vinohrady Karlovo náměstí je převzato a tak dále a tak dále. Tak tohle bylo vyhodnoceno jako úplně nejlepší řešení. Na hlavní nádraží by vedly dvě linky a zároveň tam bych chtěl upozornit na jednu znamenitost, ke které nedošlo, a sice znamenitost na Florenci. Protože všimněte si, jak už jsem tady říkal, všechny tyhle varianty počítaly s tím, že by se využil Negreliho viadukt který teda, jak jsem minule říkal, dávalo to smysl, bylo to levnější, ušetřilo by se spousta peněz, za povodní by se toho nezaplavilo tolik, takže se to nakonec nepostavilo. Ale to není ta hlavní výhoda. Ta hlavní výhoda všech variant, které byly zvažovány, je toto. Stanice metra Florence, když se podíváte na ty, na ty linky, jak, jak, jak jsou vedeny ty příjezdové koleje, tak si všimněte, že zleva doprava a zprava doleva nebylo by to dvě nástupiště pro dvě trasy, ale jedno nástupiště s, pro ne, trasy, nebo řekněme pro cestu zleva doprava a dvě nástupiště pro cestu zprava doleva. Takže při přibližně polovině přestupů byste se nemuseli tahat přes ty strašně rozsáhlý přestupový tunely, ty lidojemy, ale stačilo by jenom přejít přes nástupiště na druhou stranu. Případně, když už nejhůř, tak po nějaký předpokládám, po nějaký lávce přejít o kousek dál a bylo by to vyřešeno. Takže jednak by se ušetřilo strašně moc na, na těch přestupů a zároveň by se přes, velmi ušetřilo na přejezdech na těch tunelových propojkách, která vlastně třeba na té Florenci vede skoro o 360 stupňů, taková spirála a v tu chvíli by prostě všechny tyhle ty náklady odpadly. Zároveň ta tehdejší studie z roku 1968 Rovnou zapovídá postavit takovou tu klasickou přestupní stanici, jaký známe. Pokračování trasy metra směrem na Florence je stavebně prověřeno v několika variantách. Přičemž z dopravně technického hlediska je nepřijatelná navržená křižovatková stanice ve dvou úrovních, a to jak svým umístěním, tak nemožností variability linkového vedení během výstavby sítě metra. Ze dvou variant čtyřkolejné stanice je výhodnější varianta S, která umožňuje snadnější manipulaci vlakových souprav ve stanici. Prostě dalo by se tam dělat poměrně dost kusů, kdyby byla někde nějaká e, výluka, tak prostě akorát by se zahustila druhá větev a, a dalo by se prostě jezdit ji o něco lépe. No, bylo to dobré, takže se to nepostavilo. Pojďme dál. Tohle byly varianty z roku 1968 ve variantách potom dalších v roce 1969 už tedy se počítá s tím, že C -čko bude postaveno tak, jak bylo postaveno a že A -čko povede taky tak nějak víceméně, jak dneska vede. Furt je tam ten myslbek s tím C, proč, proč to nebyla, nebyla postavená varianta E, tak tam se jako důvod, který jsem z toho tak nějak vyrozuměl, bylo, že by se strašně rychle muselo přeprojektovat to C, že by nekončilo na Florenci, ale na náměstí republiky, Čímž to mimo jiné by se tedy vyřešil problém s přestupováním na Masarykovo nádraží z hlavního. No, taky další pozitivní vliv, pokud by tedy nezabrali ten Negreliho viadukt, tak no, je. Pojďme k, to, pojďme k tomu. Uh, varianty B5 až B10, přestože ta desítka tady zmíněna, tak ty se v, v archivu nedochovaly. Ovšem pojďme se podívat tedy na variantu B11. Tato varianta výhledového uspořádání řeší pokračování trasy D z Vinohrad tak, že ji zapojuje ve stanici Karlovo náměstí jako druhou větev do trasy B Vysočany Smíchov. Vhodnou polohou trasy B a zajištěním dalšího průchodu linky z Vinohradu Vysočan uh, směrem centra by bylo možno odstranit řadu nedostatků Varianty B10, která, která nevíme, jaká byla, avšak v úseku za stanicí Karlovo náměstí směrem do Vysočan by došlo ke značné kumulaci zátěže, pro níž není možno v žádném případě nalézt protiváhu v oblasti Vysočan. Takže um, asi by tam měli moc vlaků, jo? Chtěli, chtěli to vyřešit tím, teda, že se to B bude větvit. No, takže to je varianta B11. Řešili, řešili dál a přišli, dneska je to teda šatoušovina, ale tak chtěli jste to pomalej podrobně vaše přání mi rozkazem. Varianta B12. A tohle je taky, takový docela zajímavý nápad. Základní trojuhelníkové schéma tří tras sledované ve variantu, variantě A je zde doplněno trasou D, vedenou v poloze Vinohrady Karlovo náměstí Smíchov, malá strana Dejvice, Bohnice. Což je Teda taky docela zajímavý nápad, zase řešila se tam ta, ta tangenciální doprava, kdo potřeboval ze Smíchova na Vinohrady, tak ten, jako, ten, ten by to přivítal, ale vede nám metro pod, pod malou stranou. Přínos tohoto uspořádání metra je zejména v dokonalé obsluze historických částí centra, teda pokud pomineme, že v těch, v těch historických částech nechtěli stavět, v malé strany Starého města, kde povrchová doprava není žádoucí. Zlepšení je patrné i v severní části Smíchová v provozu na tzv. jižní tangentě v oblasti Karlova náměstí. Tež připojení další čtvrtí severního města Bohnic bezprostředně na trasu metra je nutno pokládat za klad perspektivy. Zásadním nedostatkem této varianty je skutečnost, že trasa D by byla slabě využita. Nehledě k tomu, že oslabením Davidského vstupu trasy A a Holešovického vstupu trasy C je snižováno i využití těchto tras. No, já jsem žil na Bohnickém sídlišti asi 11 let. Musím říct, že by mi to jako úplně nevadilo, kdyby tam takhle, kdybych jezdil do toho centra takovýmhle způsobem. Rozhodně myslím, že bych si asi zvyknul. Ale Šatoušovina pokračuje, varianta B13. A to už, je, to už je teda zase divočina jinde. Vedení trasy D v poloze Vinohrady Karlovo náměstí Florence Vysočany, které bylo převzato z dříve sledované varianty B3, vyvolává změny ve vedení trasy B, která přechází do polohy Karlovo náměstí střed Václavského náměstí hlavní nádraží Žižkov. Bčkem by se dalo nálavák taky. Vzhledem k tomu, že oblast Žižková z hlediska přepravních nároků nemůže tvořit protiváhu jeho západnímu sektoru města, byla zkoumána možnost posílení této trasy rozvětlením do prostoru sídliště Prosek. No, takže to je ještě tedy ke třináctce. Varianta B14 zase, zase všechno jinak. Tato varianta vzniká dalším vývojem z varianty B13. Posílení Žižkovského vstupu je zde provedeno tak, že neoslebuje Vysočanskou trasu. Žižkovská větev spolu s Vinohradskou tvoří protiváhu Smíchovské trase. Dle dosud provedených výpočtů by tím bylo dosaženo při této trase celkem příznivých poměrů. Zároveň je v tomto schématu obslahována oblast číslo 8 Bráník a Podolí, která tvoří protiváhu karlínského vstupu metra. Bránická část této trasy je ovšem odvodnitelná pouze za předpokladu, že na ní budou připojena sídliště Lhotka a Novodvorská, nebo že bude prodloužena až do nově proponovaného celku v Modřanech. Eventuálně v Poberouní závorka Radotín Lipence Černošice Řevnice. No, musím říct, že mít v řevnicích metro by taky nebylo k zahození. Všimněte si, že jak, jak plynul můj život, tak jsem vždycky bych býval profitoval z nepostaveného metra. Určitě to metro někdo stavěl schválně, tak aby mě to nejméně vyhovovalo. Ne, jinak si to nedovedu vysvětlit. Dále, protože se jim nelíbila ani 11, 12, 13, 14, tak přišla varianta B15. A tam je zase takový. Kolejový motýlek, řekněme si. Jo? Zhodnocení dále vyplývá, že by pro řešení daného problému bude nejvhodnější omezit čtvrtou trasu pouze na oblast centrální oblasti, kde při vhodném uspořádání může přispět jednak k řešení problémů přepravních proudů na jižním okraji města a jednak k zlepšení vlastního centra metrem. Na základě těchto úvah je navržena varianta sítě metra B15, na které trasa D pomocí rozvětvovacích stanic tvoří spojku mezi trasami A a B v prostoru mezi Karlovým náměstím a náměstím krále Jiří Spodíbrat a, a tak dále a tak dále ano rozvětvovací stanice všimněte si tentokrát když to už nevyšlo na Florenci tak to vymysleli na Karlově náměstí. Dostaneme se k tomu ještě blíž, protože si tu stanici namalovali a zase byla by to, byla by to silne, silně výhodná varianta, tudíž opět nebyla postavena. Abychom se posunuli kousíček dál, tak pojďme. Ano, pojďme k tomu, co vymýšleli v roce 1970. Tam. Ty rozvětvovací stanice zase trošku, jakoby, řekněme, upustili. Tohle je vlastně varianta, která se sledovala v tom roce 1970, že tak by to D bylo úplně nejlepší. Všimněte si, jsou tam takové docela bizarní věci. Jeden nesmysl je ve strašnicích, kam by přijeli dvě trasy metra aniž by se nějak propojili. Ono vůbec, ty dvě vinohradské trasy byla taková, jakože, jakože frajeřinka, která by neměla dopravně moc velký opodstatnění, protože ta zátěž tam není zase až tak velká. A druhá věc, která je docela e, taková až jako bizarní, tak to je, když se podíváte na tu velkou mapu, na tu širší mapu, tak je řešení toho, jakým způsobem by jezdili soupravy do depa hostivařského. Všimněte si, že oni to depo měli vlastně ze všech stran nejprve obklíčit a teprve potom do něj až jako věd. Takže e, Tady se vlastně už zanášejí všechny nevýhody současného řešení. Jak s tím Karlovým náměstím, takže se na hlavním nádraží nedá přestupovat, takže už není využitý negreliho viadukt, no a ta mnohonásobná obišťka kolem toho, kolem toho hostivařského depa. To je taková dost zajímavá. No. Já jsem tady už použil slovo bizarnost, chce se mi říct pitomost, ale je co je zajímavé, že ještě v tom roce 1970, kdy už teda bylo rozestavěno, rozestavěno, je stále znovu a znovu se objevuje ta varianta E, podle které by prostě to C zabočilo do Davids a tady je to docela šikovně jako hezky schematicky nakresleno i přímo s vedením jednotlivých kolejí, takže vidíte i, jak by se mohlo tak nějak jako různě přejíždět. Opět je tam nejlíp takhle zachycená ta Florence. Takže jak, jak mrtvý z hrobů vylezlo nám Ečko, aby se to nějak zazdál dál neposunulo. My se posuneme o, o rok dál, do, do roku 1971 tohle to je zajímavé řešení, jak měly se křížit jednotlivé trasy a jednotlivé koleje v okolí náměstí IP Pavlova. To měla být tedy zase přestupní stanice, z které se jedna trasa měla rozvětvovat a u druhé tam měla vlastně se postavit ta kolejová propojka, která tam nakonec v takovéhle podobě nebo ve velmi podobné, tam nakonec i zůstala a, a vznikla. Takže tady mi dovolte upozornit ještě na jednu zrůdnost, která by si možná taky stála za nějakým podrobnějším zkoumáním. Tohle to je zase IP Pavlova, ale všimněte si, jak severovižní magistrála, a já jsem to tady zmiňoval, jak severovižní magistrála se měla stát skutečně městskou dálnicí, která měla jít skrz celou Prahu a měl kvůli tomu padnout celý, celý blok vlastně od Nuselského mostu až skoro k muzeu, kde se teda měla ta trasa odklánět. Takže nakonec teda zvolili o něco levnější variantu, ale zrůdnost je to úplně strašlivá. A co se týče automobilové dopravy přes Prahu, dálnic skrz Prahu, co z toho jako vycházejí, tak to by možná, co, vždycky to tam tak nějak je jako, tak jako namalovaný, jak mimochodem, možná by stálo za to to nějakým způsobem probrat víc, možná si ještě k tomu něco zjistit víc v archivu, protože tohle to jsou teda skutečně, to jsou skutečně věci. Pojďme dále. Jsme stále v roce 1970, jo, tak to jsem o krok zpátky. Jo, teď jsem o krok, o krok zase tam, kde jsem chtěl být. Tohle je taková docela nenápadná zmínka a možná jako hodně naznačující. To, co vidíte, že to nepoznáváte, tak to je, tohle měla být oblast palmovky. A jsou tam dvě zajímavé věci, které se nakonec nepřihodily. Jedna z nich je, že na začátku 70. let se uvažovalo o tom, že se ta dnes konečně zastavovaná plocha od Sokolovská, se jmenuje ta ulice na sever, že bude jedno z největších sportovišť v Praze. Tohle je jeden ze dvou stadionů, který tam jako namalovali a se kterým se tam počítalo. Měly tam být národní stadiony, ty úplně největší. A zároveň a, si všimněte, pod tou palmovkou je, a, ono to není písem, písmenkově tak vidět, ale je tam naznačená jakási rychlodráha. Takže pod palmovkou měla, měla vést nějaká rychlodráha a evidentně měla to být podzemní rychlodráha. Nic dalšího, tam na palmovce se mělo dát přestoupit, nic dalšího jsem k ní zatím nezjistil ale třeba někde se možná ještě něco podaří zjistit, což teda by bylo možná docela zajímavé, protože o té jsem nikdy neslyšel. Další taková zajímavost, plány z let 1972 až 1973, tak to jsou plány na pokračování Áčka. Ano, Davidská se dříve jmenovala Leninova a v dalších plánech měla zatočit hned, nikoli až později, měla zatočit hned pod spod Střešovice. A kromě toho se plánovalo, že dojde až ke stadionu Spartakiádnímu a, a že věci nepříjemné spojené s příchodem a odchodem lidí ze Spartakiády, kdo si to vzpomíná, to musí být strašný, to, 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 bylo, to bylo strašný schromáždění lidí, který tam vlastně obsluhovali dvě tramvajové smyčky, který, mám pocit, že jedna se určitě nepoužívá, druhá už taky ne, tak by obsloužilo metro, takže při určitých Takovýchhle zátěžových událostech by metro vedlo až na Spartaky a stadion. Zajímavé. Tak, dále ovšem tady jak jsem tady zmiňoval onu znamenitost na Florenci a naznačoval jsem ji na Karlově náměstí tohle byla právě jedna z těch posledních béčkových variant a takhle je to rozpracovaný do detailu zase ty, ty, ten přestup mohl být daleko jednodušší a zase přes jedno nástupiště nebo po krátký lávce přes dvě koleje a zase šup na nástupiště a zároveň opět ty vlaky mohly přijíždět z jedné trasy na druhou, což se tehdy tedy později řešilo za výrazně větších, výrazně větších, nákladů. Jedna taková zajímavost, zatímco teda centrum se zkoumalo do detailu, tak s okrajovými částmi, Si tak nějak ty projektantky úplně ne, nevěděli rady, protože ta současná zástavba, která tam už je, tam mnohdy vůbec nebyla v lepším případě ve stavu plánování. Tak to, co vidíte nahoře, tak to je severní terasa, a takže by se metro dostalo do historických letňan což tedy dneska se nedostalo. A dole, co vidíte, to je dnešní jeho západní město, respektive to je pod dnešním jeho západním městem. A metro se mohlo dát vlastně, z metra byste si mohli hezky dojít do kostelíčka v Krtni, což teda z hlediska toho, že tam do dneška jsou jenom pole, je takové zvláštní. Ale tehdy se prostě nevědělo, respektive projektanti asi neměli úplně aktuální informace, O tom, kde teda ty sídliště postaví, tak to prostě malovali do, do polí a, a Bůh ví, co bude. Minule jsem tady. Uh, narazil na takovou určitou nejasnost a sice, že jak jsem tady zmínil, že na Strašnické byl připraven přestup na okružní linku a někdo mi psal, že žádná okružní linka to neměla být, že to měl být druhý vestibul, tak troufám si tady poukázat na tohle je výtisk plánů, jak stavět metro z roku 1987. Všimněte si, to, to současně stavěné částečně, že jinak se hádej, to D už vypadá více méně tak nějak, jak se teďka staví, akorát, že teda nevede na náměstí míru a vůbec není jasný, že povede přes Žižkov a naprosek bude úplně jiná linka. Ano, přes, přes bohnice ve což se opustilo vzhledem k tomu, že v roce 87 už museli vědět, že se tam v roce 92 nastěhují. Takže ne, už to vypadá ne, tak, jak se to zase blíží. A je tam tedy okružní linka, která měla propojovat jednotlivé stanice a je tam ta okružní linka um, propojená právě přes Strašnickou. A teď se pojďme podívat na poslední slide. To, co vidíte dole, tak to je právě onen nepostavený, onen nebo nedostavený údajně vestibul a nahoře je právě ta příprava na to, jak, to, jak měl začít, vlastně dá se říct, takový předstihová stavba přestupu na okružní linku, když vyjdete ze schodů, a vydáte se doprava, tak narazíte do zdi. Tam právě měla, počítalo se s tím, že jednou vznikne ta okružní linka. To, co je na té strašnický, tak vypadá velmi podobně. Naznačuje no to velmi podobný vůbec, vůbec, tou plochou, spíš než vestibul, ale hlavně tenhle ten vestibul, kdyby skutečně byl vestibulem, tak by vyústěval v místě, kde vlastně vůbec nic není, respektive jsou tam nějaký vilky a neměl by zase tak úplně smysl. Takže tohlik k všemožným nerealizovaným Plánům stavby Pražského metra. Já doufám, že tentokrát to bylo o něco, řekněme, pomalejší, srozumitelnější a dalo se to pojmout. A nebudete si to muset vracet zpátky, když byste chtěli znát, když byste chtěli znát výsledky. Takže, dámy a pánové, tím končím úvodní referát, otevírám diskuzi a jsem zvědavý, jestli nějaké dotazy budou, protože jako k věci míněno, protože jsem byl docela obšírný, troufám si tvrdit, a šel jsem docela do detailů. Takže... Takže můžeme se do toho pustit. Je vás tady, no, skoro tisícovka, super. A te to je možná o něco méně než minule, ale minule to taky nevypadalo na nějakou obrovskou sledovanost a teď už to má nějakých 50 tisíc sklídnutí. Zdá se, že v neděli moc nemáte čas nebo v televizi jde zajímavý program. Asi se podívám, co jde v neděli večer v televizi. Tak, co tady vidím v chatu? Myslím, že video o dálnicích skrze Prahu a takzvaný systém zákaz by spoustu lidí zajímala. No a základní komunikační systém, ano, tak to teda to bylo, to myslím, že by to slovo bizar padalo velmi často. To už jako to to, to je až skoro to by bylo až jako možná na hranici strašidelnosti. Tak. Laco, zdravím. Na žádné zmiňované variantě nebyla nakreslena tajná stanice na Václaváku pod hotelem Jalta. No jo, no ta už byla hotová, že jo. <laughs> to je taková lehká narážka na náš 36 dílní cyklus tajemné podzemí, kde jsme se v jednom z dílů podívali do krytu pod hotelem Jalta, protiatomového krytu, který byl maskován. Uh, jakože se staví metro. Ono, když se stavělo metro, pomlčka kryt, tak se neříkalo, že to je metro. To byl ten kryt na Klárově. A zároveň, když se stavil kryt, tak se říkalo, že to je metro. No prostě bylo nepřítele, bylo třeba zmást prostě to jako rozhodně. Jindra, kam by se případně přesunuly vlaky z Negreliho viaduktu? No, to už je vlastně to spojení, které dneska už vlastně existuje, je úplně dostavěné nové spojení mezi nádražím Holešovice a hlavním nádražím. To vlastně ta trasa, která obchází meandr Vltavy a už tehdy se s tím počítalo. Nádraží Holešovice bylo vlastně spuštěno do provozu, to je asi jedno z nejmladších, ne vůbec nejmladší nádraží v Praze, které vlastně mělo sloužit dálkové dopravě a zároveň vlastně tam vzniklo vlastně odbočkou právě od té, od té tratě, která vedla ze severu na ten Negreliho viadukt. Takže vím dokonce, že v 50. letech, když se plánovalo to stalinský metro, z něhož se postavila ta jedna stanice, tak tehdy dokonce to nádraží Holešovice mělo být v troji ta hlavní železniční trať, která přicházela od severu, nebo přichází od severu, měla překročit Vltavu a měla vést podél zoologické, podél zoologické, zahrady a to nádraží mělo být až, až za řekou. Tak, ale to se teda, to se upravilo pravděpodobně taky kvůli tomu, že nebylo, pokud by zrušili Negriliho viadu, viadukt, tak by neměli kam zaústit trať vlastně Skladna a z Davids, a to už jsem tady ukazoval minule: že jeden čas se právě počítalo s tím, že na Dejvicích se ukončí i ta trať, která se dneska tak náročně přebudovává na rychlodráhu. Tak, e ačkoliv nejsem z Prahy, bylo to zajímavé. No, e Pražáci by bloudili možná. E já vím, minimálně jedna spartakiádní smyčka se používá cestou ze schůze FFC. Jsme na Královce nastupovali na historickou linku 23, toho času obsluhovanou tramvají T2. A není to. Není to jenom zrovna ta historická linka na historické smíčce. E, nevím, nevím. Ne, neumím, e, neumím jako teďka to z hlavy jako úplně e, pálit, protože se tam nepohybuju zase tak často. E, tak e, bude nějaké pokračování odolu Richard. Děkuji za odpověď. No, e, my nesmíme ani naznačovat. Takže e, vám teď neřeknu, že bude pokračování odulu Richard. Uvidíme. Musí se, musí se napřed něco odehrát a něco by se odehrát mohlo. Takže až se něco odehraje, tak bude pokračování odulu Richard. E, Hinek Černý, jak, jak se hovořilo o té rychlodláze na Palmovce, tak tam se plánovala, protože v roce 1980 měla být v Praze Olympiáda a nakonec nic. No jo, no tak to je možná ta věc, která vlastně s tím jako souvisí. Tak asi by to Béčko postavili rychlejc. A hlavní spartakiádní, spartakiádní olimpiádní olympiádní dějiště by tedy bývalo bylo v Karlíně. Evidentně tohle vlastně, se vlastně propsalo do těchto těch plánů. Děkuji za, děkuji za upozornění. Tak Laco prozrazuje ještě k Richardu nečekaně, to vypadá, že to bude dříve, než jsme mysleli. No, já bych, tady, já bych tady nechtěl jako nic slibovat, víte, že já to stejně dělám nerad, ale když to naposledy vypadalo, že něco bude, tak nakonec nic nebylo. Takže, takže, takže jak se říká, já neříkám tak ani tak, ale na slova dojde. Tak dále, dále Jindra tady na něco navazuje asi, já jsem se, co jsem odpovídal Jindrovi, no a to nevím už, to, to, to na mě takhle ne, nemůžete, já udržím jednu myšlenku, takhle víc, víc konverzací, to úplně ne, nevím, Jo, to je k tomu, díky, je dobře, že se to nerealizovalo už při současném stavu je nové spojení na hraně kapacity. Netuším, jestli je nové spojení na hraně, na hraně kapacity, to za prvé a za druhé, ono se tehdy jako docela, docela jako sázelo na to, že role toho Holešovického nádraží bude větší, než v tuhle tu chvíli je. Ono teda skutečně moc vytížené není a ono Nějaká nemalá část vlaků, podle toho, co jsem tak jako vyrozuměl z těch různých diagramů, tak měla končit tam a měla právě sloužit právě spíš k tomu přestupu na tu hromadnou dopravu. K věci není něco k Národnímu stadionu a přestavbě Palmovky? No, to nevím, to netuším konečně pořádný důvod pro typickou Marešovinu, no ten Richard, výjimečně jí chválím. <laughs> a hned je tu jaká druhá, pro boha. Vy, vy jste, tady zase. No. A to ještě, nebyl, to ještě nebyl čert, e, e, Faust a čert. E, ano, speciální hlášení pro finského krajánka. E, vážení přátelé, minule e, se mi taky přihodilo, zaznamenal jsem, že by mezi vámi byl zájem o to, jakým způsobem se plánovala podzemní dráha v Brně. Ano, v Brně se plánovala a svým způsobem stále plánuje podzemní dráha. Tam to mají zajímavější, protože zatímco v Praze je hlavní nádraží už. Desítky let na jednom místě a o jeho stěhování se neuvažuje a nikdy neuvažovalo, tak v Brně mají ty nádraží hlavní tak nějak jako, řekněme, takový putovní charakter. Já už vlastně nevím, co se tam jako rozhodlo, že kde, kde, vlastně to nádraží jako bude a podle toho se teda taky blbě rozhoduje, kudy vést linku metra nebo tramvajového diametru nebo podobných věcí. A zase bych, tady, zase bych tady odkázal na tajemné podzemí. Do průzkumné tramvajové štoly pod Špilberkem jsme se byli podívat. A byli jsme tam natáčet. Museli tam pro nás e, rozvařit svařený vrata, aby jim tam nikdo neles, ale směli jsme tam a vlastně je to skutečně unikátní možnost natáčení, protože se e, vlastně neviděl jsem nikoho, kdo by tam kdy byl, co natočil v tramvajové štole v Brně. Takže tady e, musím. E, tak nějak teda nahrát finskému krajankovi k, k jeho až, až budou nastavovat zrcadlo a zároveň bych tady chtěl říct, že pokud jsme u toho podzemí, kde nikdo nikdy nenatáčel a nevypadá to, že by ještě někdo nikdy natáčel, tak mám pro vás v zásobě jedno natočené a myslím, že Myslím, že půjde už ve čtvrtek. Takže zvu na čtvrteční video, protože uvidíte místo, které jste určitě neviděli, protože tam zatím nikoho nepustili. A já jsem se z toho velmi radoval, že se mi to povedlo. Tak, tolik, tolik tedy k tomu, co bude. A další jsou někde online večery s badateli. Ano, jsou večery s badateli online, dokonce tady na tomhle kanálu mají svůj playlist. A nejbližší večer s badateli tady bude už za dva dny, kdy ho v premiéře od premiérují. To zní hrozně. Za prvé a za druhé 19. března bude další večer s badateli naživo v městské knihovně v Praze na Mariánském náměstí, zase úplně stejně jako minule od 19 hodin. A budeme probírat Karla Nováka s Alešem Česalem. Všechny vás zvu. <kly> tak. Hlavní nádraží má být o 500 metrů dále ve směru na Břeclav, čili hlava se posune o 500 metrů až 800 metrů. To je práce. No. No a není to trochu málo na to, že se to, kolik, kolik miliard to bude stát a přesouvat takhle málo? Hm. Je, ono taky kam přestěhovat hlavní nádrží v Praze, aby bylo u metra je docela oříšek, No, ono to propojování té podzemní dráhy s tou železniční dopravou v Praze taky není úplně nejlepší. Podzemní dráha tramvaj, čili šalina v Brně, nebyla dokončena. Ta v těch 70. letech, ta poslední byla, tuším, otevřena minulý rok. Jo, všimnul jsem si, že mají v Brně nějakou obsedanci pro podzemní tramvaj, protože tam tramvaj zavedli. A vlastně tam je k moravskému zemskému archivu. Ja? Tak nějak, jako se mluvám, já už mám tu profesionální deformaci už jako docela rozšířenou, takže já tak nějak ty města poznávám podle toho, kde je který archiv, případně nějaká knihovna. Takže tak, no. Náčelníků v Brně se ani tak nerozhodlo o novém nádraží, jako spíš obálkově promovalo, jestli si rozumíme. Aha, jo takhle. No tak v tom případě ta paralýza dává smysl. Tady, jak vidíte, v Praze to bylo tak, že úplně všechno, všechno, co možná nejblbější. A nakonec se to docela povedlo. Ono už asi v Praze nebylo možné otálet, protože ty dopravní zátěže by prostě bez přenesení pod povrch, to, to už by Praha, Praha explodovala. Věra Rajněková, Muzeum dopravy, zvena na výstavu o Bratislavském metru, kterým jsme se nikdy nesvezli. Nová výstava Muzeum dopravy, a to je Muzeum dopravy v Bratislavě míněno, předpokládám. Já jsem, pokud vím, jsme tady v bratislavském metru taky, taky to, tady, to tu dřenili. Tam mně přišla dobrá jiná blbost, protože která si hlava pomazaná přišla s tím, že by se podzemní dráha postavila nad zemí jako provizorní podzemní dráha a teprve po nějakém čase, že by se přestěhovala ve stejné trase podzem jako postavit jednu linku hromadné dopravy za cenu dvou linek hromadné dopravy, to vyžaduje taky slušnou obálkovou metodu, teda, abych tedy udržel tu, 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 terminologii. Tak dále. Tak ona to stěhování není jenom stěhování, ale přestavba uzlu od Maloměřic až po Modřice. Asi jsem pochopil, že maloměřice a modřice nejsou hned vedle sebe. No, ono, víte, až, až Brno přijde o své nádraží uprostřed města, tak Brňáci zjistí, jaká výhoda je mít nádraží uprostřed města. Ale to bych hodně předbíhal. Tak. Euh, huh. Teď, teď, se dá v Brně podzemní šlenou dostat z Lískovce do Bohunice i s podzemní zastávkou Západní brána. Bohunice, jo, to bude, to bude, tam, to bude u toho archivu, že jo? No, jo. Ano, muzeum dopravy v Bratislavě, hned blízko hlavní stanice, velmi zajímavá expozice. Jo, no tak příležitostně, jo, ale než já budu mít příležitost dostat se do Bratislavy, tu už to výstava skončí. Jsou někde dostupné fotografie nedostavěných odboček například mezi hlavním nádražím a muzeem? Neviděl jsem, neviděl jsem, ale když budete mít oči na stopkách, tak ono to, to světlo z oken projíždějící soupravy částečně osvítí. Takže to jako uvidíte. Ale fotky to teda nevím, že by byly. Možná někde v tom archivu dopravního podniku, kterému jsem dneska nestihnul poděkovat, já nechytrý. Takže ano, veškeré tyto materiály, které jste viděli, leží v archivu dopravního podniku hlavního města Prahy. A já bych jim chtěl archivářům z tohoto velmi poděkovat, protože bez toho, že mě nechali vrtat se v těch jich mnoha kartonech by tohle nevzniklo. Ani minule, před týdnem, ani dnes. Tak v Praze do budoucna pomůže metro S pro konvenční vlaky. Uvidíme ta přestavba, to není jednoduchý proces. Není. A, a, málo kdo tomu rozumí. Ano. A je to zároveň proces, do kterého mohou vstoupit naši nepřátelé. A vypadají jako naši přátelé. Po nějakou dobu. No, to... Děkuji. Děkuji, Radku. ta přestavba, ano. Jinak bych nepředbíhal a nedělal bych to ani toho Fausta. Ale tak, Ježíš, Faust, Faust už je, to už, si, to už, si, dejte do svého slovníku. Nebo mého slovníku. Nebo našeho slovníku. Prostě do slovníku. Ono ještě jede podzemní šalina asi 800 metrů v pisoárkách směr, směr Bystr, byla Bystrc. A je to součástí velkého městského okruhu Ježíš Maria. Já jsem jednou místo pisárky řekl pisoárky. No a malo jsem dostal přes hubu. Nedovedu si představit, jak se budou lidé přepravovat z toho nádraží, když bude bokem od města. No, a tam budou další obálky na to, na to postavení toho spojení do centra. A to je právě konečně by se mohlo Brno dočkat podzemní dráhy, protože už asi jak nebude jiné cesty a už se to skutečně po kolika X letech plánování bude konečně muset uh, postavit výstava do 28. 2. 2025 rok no by snad při troše dobrý vůle mohlo, mohlo se snad podařit no. a, tak kolik máme 2052 uh, Našeho slovníku šéf, našeho. To zní víc budovatelsky. Vám to budování v úterý nestačilo? Jako není problém, já jako mám toho sploceného jako docela dost, takže jako můžeme pokračovat soudruzi, to jako samozřejmě. Kamil Čermák, čelníku kde najdu badatelský slovník? No to nevím, možná ve Finsku. Tam asi někde. Kdy, kdy pak v Praze nějaký krtek, to chcete, má nějakého pořádního vraha, v Brně člověk dojde nejdál pěšky nebo na koně. No, víte, ono, když si člověk vezme, jak soudruzi počítali s tím, že po postavení podzemní dráhy vymizí z centra města tramvaje, aby se teda nakonec zjistilo, že sednout, když potřebujete z horní části Václaváku do dolní části Václaváku, přesně na, na řekněme, bystrý dohled jednoho světka z nejmenovaného případu z přelomu 19. a 20. století, tak pokud tam jezdí ta tramvaj, tak si u, tak si u koně sednete na ní a ty dvě stanice dolů na mustek se svezete. Zatímco ve chvíli, kdy musíte do hlubin krtka na muzeu, pak popojet jednu stanici a zase z hlubin vylejzat zpátky, tak to jako úplně jako no, ukazuje se, že to není úplně to. Čímž ještě navíc neříkám ten, ta šikovnost s tím, že Ačko nevede přes hlavní nádraží. No. Tak, eh, já jsem mám ten slovník posílal už dávno, vy jste se na, na něj vyondil. Jinak ty budov, budovatelská témata klidně nebojíme se, Marešova armáda dá reakci na záda. No tak, to já už dávno ztratil, Ježíš Maria, to, to, to rozhodně. Hmm. Pokud by byl zájem, i rozhovor s Petrem Martinkem. A to je ten, to je ten a, slovenský Pavel Fojtík z archivu, z archivu dopravního podniku. A, slyšel jsem o něm, nehovořil jsem s ním. Je na čase ho začít prodávat. Jo, tady slovník. No ono to tam zase to zas jako by toho snad tolik nebylo. Vysvětlí se, co je. Nebuďme píce. A, a všechno ostatní jsem zapomněl. Už víte, už, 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 ta, ta hlava taky pod náporem funguje, jak počítač, že vyhazuje z bufferu přebyteční věci. No tak prostě jako vyhodil jsem některé z hlavy přebytečné věci. Tak. Dále, co jsem to tady... Tady zase nějak něco v Brně. Nová vlněná, postavili mrakodrapy. Ale to se pokud vím, to se pokud vím, v Bratislavě stalo taky. Tam, teď si nevzpomenu, jak se to obchodní centrum na břehu Dunaje jmenuje, ale tam ve chvíli, kdy se povolovalo, tak padla podmínka, že si tam v podzemí musí postavit na svoje náklady stanici metra, jako aby potom šla, šla postavit. Což teda nakonec se o to nějak upustilo. No. DK děkuji za donate a příspěvek. Nejkrásnější metro jsem našel v Hongkongu, nyní, že zastavíte ve stanici, kde jen přeběhnete peron a tam je zaručeně vlak, který jede kam chcete, ale peron je uzavřen a nikdo nemůže spadnout do kolejí. No to se u nás už s tím Dčkem plánuje, a mám pocit, ale ještě jsem si to nestihnul, uh, nestihnul ověřit a zjistit do protože mluvčí pražského dopravního podniku toho, toho chytit, to je, uh, bych možná měl radši chytat, je tyho. Uh, tak uh, jsem někde zaslechl, že se plánuje, já jsem, protože mě zajímalo, když na tom D budou jezdit ty samovobslužné soupravy, a e, samozřejmě vypravovací depo pro D, než ho postaví v písnici, bude na Kačerově. Tak jakým způsobem budou tyhle ty vlaky bez řidiče jezdit po těch několika stanicích C, aby se dostali do depa? A narazil jsem na plán, že ty dveře vzniknou i na C a ty obslužní soupravy půjdou na celý C a že ty símencový M1 přesunou a teď nevím, mám pocit, že snad na B nebo, nebo takhle nějak, jako budou to velký škatulata, hejbejte se, takže to bezřidičový metro by mělo být i to C. No, tak já bych udělal krátka z Brna do Prahy, to by byl tunel řádný českého občana. No něco takového, v podobě té rychlotrati se teďka chystá, že? Ale e, každopádně e, by bylo docela zajímavé, a já jsem teda, ale mám pocit, že jsem to tady zmiňoval, když, jsem, když jsme řešili tunel na Jadran, to bylo nejlepší. Když jsme řešili tunel na Jadran, tak mám pocit, že jsem zmiňoval plánovanou rychlodráhu, mezi Prahou a Brnem v dělícím pásu dálnice D1, což teda nedochovalo se z toho skoro nic, nebo jsem zatím na nic nenarazil, ale bylo to málo. Doktor Taktikl, náčelníku, jaké dotazy na jaký e-mail dopravního podniku hlavního města Prahy. No já se potřebuju, já se potřebuji domluvit, něco zorganizovat s tiskovým oddělením a nějak nám to nejde. Řeším to s nima už od prosince, ne, od listopadu, s tím, že po novém roce se do toho pustíme, no, a máme začátek března a furt nic, ale teď mám, teď mám, mám, mám volat ve druhé polovině týdne, tak jsem zvědavý. S tím metrem to je takhle. D bude automatický, C se předělá na automatický a Siemens půjdou na B. Je to přesně tak? Je, vidíte, tak si to, tak si to pamatuju dobře. Občas v té hlavě ještě něco udržím. Je, tu, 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 tak teď jste mě, teď jste mě potěšil, že, že si i něco jsem schopen zapamatovat a pak jsem schopen to i reprodukovat. To je v případě mé profese neocenitelná věc. To jsem rád, že to funguje. Eh, tak, nebudu se tady nějak eh, více už eh, zdá se eh, spochybňovat, protože eh, už, už to tak jako stačilo, to za prvé. A za druhé, zdá se, že jsem zodpověděl všechny vaše dotazy, který jsem viděl a kterých jsem si všimnul. Můžu se ještě... Eh, Můžu se ještě tady podívat, jestli náhodou to není jinak, ale vypadá to, že tady je, už ostatní věci jsou uh, mezi uh, vámi. Tak, uh, pozor, mitištínský vozy. Pořád ještě máte tady DK. Mitištínský vozy, to ještě um, ještě pořád Ačko, takže uh, ono ono ty Siemensy by úplně um, jako na ty obě tratě nestačily. Tak mě by z náčelníků úterý, nebo naznačte kdy příště. No úterky já se teďka snažím plnit a nejbližší úterek bude premiéra večerů s badateli. Takže na závěr za dva dny večery s badateli. Za čtyři dny reportáž z podzemí, kde jste nebyli, kde nebyl nikdo z novinářů a pozor, kde nebyl ani laco, který ho tam dostanu. Věřím. Takže věřím, že je na co se těšit. Zároveň připomínám 19. březen další večer s badateli naživo a budu se těšit. Dámy a pánové, děkuji za váš čas. Doufám, že to bylo nejenom pro Šotouše, doufám, že to bylo podnětné, že vás to bavilo. No a budu se těšit zase někdy příště. Dobrou noc, hezké dny a nebuďme píce.